Ahoj, já jsem Stick a vítám vás u dalšího dílu Strašidelných historek. Nebudeme to okecávat a rovnou se do toho pustíme. Ahoj, to jsem já, ten malý stín. Ten malý temný bod, který vídáš po večerech v koutech svého pokoje. Naposledy jsme se viděli asi před týdnem, kdy se skoukal na Strašidelné historky. Objevil jsem se nalevo od tebe a ty ses na mě podíval. A je dobře, že jsi to udělal, protože napravo od tebe zrovna bylo něco. Stín? Ne, to není to správné slovo. Démon? No to je jedno, říkej si tomu, jak chceš. Každopádně, kdyby ses na to podíval, zabilo by tě to. To je taky naše práce. Upoutávat tvou pozornost a chránit tě před takovými věcmi. Naposledy jsme se viděli asi před týdnem. Od té doby se ale něco porouchalo. Z nějakého důvodu mě nemůžeš spatřit. Mám o tebe strach a proto ti to říkám takhle. Ať teď děláš cokoliv, ať si kdekoliv, hlavně se nedívej doprava. Kámo, z tohle mám musíku, že jak blázen. Doprava se teda dívat nebudu, fakt ne. Ale díky, tenhle příběh je fakt drsný. Ty vás se chci hrozně podívat doprava. Ale neudělám to. Maximálně v kameře a v reálu asi ne. OK, jdem na další historku. Večer šel táta uložit svého syna, který ho se strachem prosil, aby se kouknul pod postel. Jestli tam není bubák, tak aby ho táta uklidnil, podíval se tam. Ale pod postelí viděl znova svýho syna, který mu říkal: tati, to na posteli, to nejsem já. To mě připomíná jeden příběh, který zněl hodně podobně. Šlo o to, že byla noc a byl obrovský temný dům, kde vypadl proud. A byl tam klučina, který měl baterku. Tak si ji rozsvítil, protože slyšel něco dole pod schodama v přízemí, kde se z kuchyně ozývalo: honem, synku, pojď sem. Něco je v bytě a nevím, co to je. Jenže když se rozeběh dolů po schodech, tak najednou slyšel jiný hlas z ložnice. Nechoď dolů, slyšela jsem to taky. Tohle jsou hodně creepy věci. A myslím si, že kdyby se mi to stalo v reálu, tak upřímně vůbec bych nevěděl, koho mám dřív poslouchat. Jestli třeba toho syna na posteli, toho syna pod postelí, případně mámu, která na mě křičí z přízemí, nebo mámu, která na mě křičí z ložnice. Stalo se to před rokem, moje mamka byla nemocná, měla rakovinu a už skoro ani nemluvila. Ve čtvrtek se mi zdálo, že mamka umřela a že se mnou chce mluvit. Ale potom jsem se probudila a jela na vodu. Když jsem přijela, teta mi oznámila, že mamka zemřela. Nevěděla jsem, co mám dělat, ale v ten večer kolem 3 hodiny jsem seděla a přemýšlela nad tím snem. A zrovna když jsem se koukala na fotku mámy, v tu chvíli mě zamrazilo v zádech. A jako by kolem mě něco prošlo. Řekla jsem si, že už jsem asi unavená a že se mi to jen zdá. Ale když jsem šla spát, zase ten sen. Probudila jsem se přesně o půlnoci a slyšela mámy hlas. Jako by někdo vedle mě byl a potom na mých dveřích od pokoje se zobrazil obtisk ruky, který tam vidím dodnes. Už jsem do toho pokoje nikdy nevkročila. Ohledně toho otisku ruky tak je fakt, že když jsme byli s Atym na Geekempu, tak jsme se tam strašili různýma zrcadlama ve stylu, že na druhé straně zrcadla je vždycky jiná dimenze a že se tam můžeš dostat a už se nikdy nedostaneš zpět. A on si tam jednou obtisk obličej a nekecám, ten obličej tam vydržel minimálně 3 týdny a je tam možná doteď, pokud ho nikdo neumyl. Ale jestli se ti tam ten obtisk ruky udělal sám od sebe, tak to je hodně děsivý. Stalo se mi, že rodiče ani brácha nebyli doma, měla jsem doma jenom mýho psa, tak jsem si pozvala kamarádku na přespání. Bylo asi 9:30 večer a my jsme se dívali na notebooku v kuchyni, že si zítra objednáme oběd. A tak jsme se dívali a najednou se sám od sebe vypnul a po chvíli se nad námi začal houpat lustr. Kámoška si toho vůbec nevšimla, což nechápu. A potom ještě dodala: to začíná jak v hororu. Já byla podělaná až za ušima a ona mě ještě víc straší. No nic, tak jsem jí řekla, že i hned půjdeme nahoru, do mýho pokojíku. O tom houpacím lustru jsem jí vůbec nepovídala, protože by se mohla vyděsit. Potom jsme se zavřeli v pokoji i se psem a dívali se na nějaký srandovní videa. Potom můj pes šel ke dveřím a začal na ně štěkat. Tak jsem si řekla, v pohodě, jenom chce, abych ji pustila vyčůrat na zahradu. Tak jsem přemluvila kámošku, aby šla zase se mnou dolů. A můj pes místo toho, aby šel k zahradním dveřím, šel k hlavním a potom očichával celý byt. Potom jsem ho teda dotáhla nahoru a opakovalo se to asi ještě 3x. Nakonec se šla vyčůrat a potom byl klid. Šli jsme spát, nebo spíš jsem usla asi ve 2 hodiny ráno. Probudili jsme se a kámoška šla potom domů, když přijeli rodiče.
Když jsem to potom všechno říkala mamce, tak se jenom pousmála a řekla, že nás přišel navštívit dědeček a zkontrolovat, jestli jsme v pořádku. Tohle je docela obvyklý, že když třeba rodiče jdou pryč a malý nebo teenager dítě zůstává samo doma, tak anděl strážnej nebo prostě duch třeba nějakého předka se tam, nechci říkat přímo objeví, ale je tam přítomnej a hlídá, jestli se něco neděje. A potom právě, kdyby se třeba něco stalo, tak vaši rodiče můžou mít nějakou předtuchu nebo třeba jim něco skočí na mysl, že Ježíš, tohle se může stát a pak vám zavolej. Jako v minulých dílech, kdy jsem vyprávěl, že spadnou třeba oblíbený CDčka toho daného člověka v té rodině a vy hned poznáte, že se třeba něco děje. Nebo fotka. Před 2 rokama jsme s kamarádkou slavili mé a její narozeniny u ní doma. Bydlí v takové staré vile a dokud nejdete do sklepa nebo na půdu, působí celkem útulně. Dobře jsme se bavili, možná až moc dobře. Něco se prostě zvrtnout muselo. Kolem 3 hodiny ráno jsme se rozhodli holkám přichystat bojovku. Já měla na starost rozmístit svíčky po sklepě a kamarádka na půdě. Jejich sklep byl celkem děsivý, že i při rozsvícených světlech jsem měla nahnáno a litovala jsem holky, že půjdou po tmě a samotné. Vrátila jsem se ke zbytku party a pověděla jim instrukce na bojovku. Oni ale odmítli jít sami. Nakonec jsme přistoupili k tomu, že půjdeme v celku. Na konci bojovky, která končila na půdě, se holky strašně bály. Tak jsem je přesvědčila, že nahoru půjdu s nimi. Jen co jsem otevřela dveře do té děsivé místnosti plné starého harampádí, zhasly všechny svíčky. Nebylo vidět ani na krok a po chvíli hrobového ticha se ozvala meluzína. Kamarádka říkala, že to je u nich celkem časté. Ale co se stalo potom, to fakt ne. Stará hrací skříňka, která podle kamarádky je ve vile už od dopůvodních majitelů, začala hrát a baletka se na ní začala točit. Hrála skladba od Beethovena pro Elišku, kterou jsem předtím tak pozdě v noci třískala do klavíru v salonku. Na nic jsme nečekali a vzali nohy na ramena. Jak se ale podlaha pod námi roztřásla, spadl nějaký předmět na podlahu. Ale v tu chvíli nám to bylo úplně jedno, jen až jsme dole. Ráno nám to ale nedalo a šli jsme se podívat. Zjištění nás šokovalo. Byl to obraz původních majitelů vily z 19. století. Ono osobně tyhle ty starý baráky mají nějaký své kouzlo a pokud tam se těm majitelům líbilo nebo se jim tam něco stalo a ty duchové tam zůstaly, tak je dost možný, že zase na sebe třeba nějakým způsobem chtěli upozornit. Ať už třeba tím, že baletka hrála prostě písničku, kterou ty si pár hodin předtím hrála na klavír dole. Což je dost hustý. Nevím, jestli si zkoušela tu baletku potom pustit znovu, jestli tuhle tu písničku hraje furt do kolečka, nebo umí třeba i nějakou jinou. Ale že ze všech těch věcí, co na půdě může být, spadne zrovna jenom jedna věc a je to obraz těch původních majitelů, to je celkem strašidelné. Měli jsme psa. Jeden den jsem byl doma sám a mamka a taťka byli u veterináře. Přes sluchátka jsem slyšel zvuk, jako kdyby šel náš pes po chodbě. Šel jsem se podívat a granule byly rozházené a voda vylitá. Až potom mi mamka a taťka zavolali, že pes umřel. Od té doby nacházím černé chlupy po zahradě. Náš pes byl černý německý ovčák. Tak tady je možný, že třeba ty granule a vylitá voda byly už předtím, jenom si z toho nevšim. Den před babičky smrtí jsem nemohl spát. Furt jsem se vrtěl a furt jsem na něco myslel, ale nedokázal zabrat. Ráno jsem řekl mamce, že mám nějaký divný pocit, že jsem se ani neodpověděl jsem, protože během toho, co jsem se mamce svěřoval, se mamka otočila a viděl jsem slzy stékající po jejím nose a tvářích. A mamka řekla, babička dneska v noci zemřela. Jen jsem stál a koukal, nevěděl jsem, co mám dělat. Celý den jsem byl v pokoji a ven jsem vyšel až v noci, když jsem začal mít hlad. A tady začíná ta strašidelná část. Když jsem sešel schody, byl jsem celý roztřepaný. Rozsvítil jsem a koukal do místnosti, kde mi mamka sdělila smrt babičky. Šel jsem do lednice a když jsem zavíral, cítil jsem ruku na mém pravém rameni. Lekl jsem se a šel do koupelny se uklidnit. Koukal jsem do zrcadla. Najednou se za mnou mihl stín a mně přešel mráz po zádech a opět jsem cítil ruku na mém pravém rameni. Pak už si pamatuju jen to, jak jsem se ráno probudil v koupelně s puštěným kohoutkem. Nepamatuju si nic, co se dělo mezi tím, co mi někdo sáhl na rameno a tím, než jsem se vzbudil. Ve spánku se mi zdál jen ošklivý sen o babičce. O babičce, kterou jsem naprosto miloval a ve snu na mě byla zlá a chovala se úplně jinak.
To se taky občas říká, že člověk, který byl hodnej v reálu, je pak jako duch zlej. Nevím zrovna proč. Ale taky se říká jedna věc, kterou třeba měla moje mamka, že ze začátku, když jí umřel táta, můj děda, tak si jí zdály hezký sny o dědovi, jak si třeba povídali a tak. Ale postupem času, když se mamce o dědovi zdálo každý den, tak třeba po měsíci nebo po dvou měsících na ní v těch snech začal být ošklivej. A říká se, že je to proto, že ten duch už se rozloučil a chce jít na onen svět. Chce prostě odejít třeba do nebe nebo prostě někam, v co třeba vy věříte. Ale jelikož se ti o něm furt zdá, tak ho jakoby nechceš pustit. A on už na tebe je pak ošklivej, abys ho pustil, abys na něj přestal přemýšlet, aby se ti o něm nezdálo a nechalo ho jít. Asi před dvěma měsícema jsem se furt budila kolem 2. až 4. ráno. Řekla jsem to kamarádkám, oni mi na to řekli, že když se kolem téhle hodiny zbudíš, tak na tebe někdo kouká. Tu noc jsem šla spát, bylo asi 1 hodina ráno a zbudila jsem se o 2:30. Tak jsem se schoval pod peřinu. Tam jsem byla 10 minut. Vylezla jsem, protože mi bylo horko. Měla jsem zavřené oči a přemýšlela jsem. Najednou jsem cítila, jak se mi nadzvedává peřina a lehá si někdo vedle mě. Začal jsem plakat strachy. Po 20 minutách to vylejzalo. Když to vylezlo, najednou spadla peřina a otevřely se dveře. Tak jsem se rychle schovala do kuličky a plakala jsem. Jako ležet v posteli a cítit, že si vedle tebe na 20 minut něco lehá a ty jsi tak zmražená, že se nemůžeš hýbat, to je hodně drsný. Tohle mi vyprávěla moje teta. Asi rok nazpět jí zemřel táta. S rodinou jeli domů, kde bydlel jejich táta a spali tam. V noci před pohřbem se moje malá 5letá sestřenka probudila a jelikož teta samozřejmě nespala, tak sestřenka šla k ní, lehla si do klína a řekla: Mami, proč na mě děda pořád kouká? Děti vnímají tyhle reality trošku jinak a říká se, že fakt děti ty duchy vidějí. Děti vidějí to paranormál, vidějí to nadpřirozeno a je možný, že měla pocit, že na ní dědeček nebo otec tý tety kouká. Velice často jezdím v noci autem. Jednou jsem jel po jedné lesní cestě mezi vesnicemi a byla tma. Pršelo, byl silný vítr a přes cestu byla spadlá větev ze stromu. Tak jsem zastavil auto, abych tu větev mohl odtáhnout. Když jsem tu větev odtáhl, všiml jsem si u jednoho stromu náhrobku. Nejdříve mě nějak nezajímal, tak jsem v klidu nasedl do auta a jel dál. Když už jsem opouštěl les, před cestou jsem viděl siluétu člověka, spíš malého dítěte. Vystoupil jsem a chtěl jsem se zeptat, jestli se náhodou nestratilo a jestli nechce pomoc. Však jen co jsem se přiblížil, tak najednou silueta zmizela. Ale cítil jsem na svých rukou studený dotyk někoho cizího. Ráno jsem jel náhodou kolem té cesty znova a podíval jsem se na ten náhrobek. Patřil 10letému chlapci, který tam zemřel při autonehodě. Od té doby se v noci v této cestě vyhýbám. Tak je možný, že tě ten chlapec nebo ten duch chtěl třeba varovat, protože se opodál mohlo stát něco daleko horšího, než jenom, že se svihnul spadlý větvi. Jednou, když jsme uklízeli půdu, tak jsme tam našli mamčinu starou panenku z dětství. Byla hodně strašidelná, ale jen pro mě. Máma si ji vzala a dala ji ke mně do pokoje. Tu noc, když jsem šel spát, uslyšel jsem rámus a tak jsem se šel podívat, co ten zvuk dělá. Když jsem došel do kuchyně, tak jsem tam uviděl tu panenku. Byla na stole. Myslel jsem si, že ji tam dala máma, ale ráno jsem zjistil, že nikdo z rodiny s ní nic nedělal. Další noc jsem zase něco uslyšel a když jsem se šel podívat, panenka v pokoji nebyla. Poté jsem uslyšel smích a prásknutí dveří. Vyděsil jsem se a do rána jsem nevyšel z pokoje. Až ráno jsem zjistil, že panenka zmizela. Hledal jsem ji po celém bytě. Potom jsem uslyšel v televizi, že byla spáchána vražda. A na místě činu se našla panenka. Mamčina panenka. Tak tenhle příběh je dobrý. Pokud by se to opravdu stalo, tak by to bylo hodně creepy, že by vraždila panenka. To mě úplně připomíná Chucky, kde taky vraždila panenka, která byla posedlá duchem. Je dost možný, že mamčina panenka taky třeba byla posedlá nějakým zlým duchem. Nebo je tvoje mamka vrah a tu panenku tam dala. Každopádně tak jako tak bych se bej tebou v noci zamykal. Tak jo, já vám děkuju, že jste se podívali na další díl strašidelných historek. Pokud i vy nějakou máte, tak ji dejte určitě do komentářů. A jestli jste se aspoň trošku báli nebo dostali husí kůži, můžete hodit lajčík. Mějte se krásně a ahoj.